Já bych chtěl, aby si zhodnotil dnešní zápas. No, já zhodnotím ten dvojzápas, v kterém jsem si naivně myslel, že jsme silnější a že získáme v těchto dvou zápasech 6 bodů, nakonec máme bod a to musím říct se štěstím, protože my jsme úplně v těchto dvou zápasech vypadli z role. Já nevím, co se stalo, prostě v Zábřehu fantastický výkon od kluku, bojovní, padali do střel a dneska je to takové, jo, už s tou Opavou, jestli ta Opava nás i nalomila. Jo, ještě první poločas, ještě jsme byli aktivní, druhé poločas už jsme úplně fyzicky odpadli, jo, soupeř nás přehrával, šli po naší hrubé chybě, kde v 16 se ztratí Badali a nesmyslně balon a to je pořád dokola u něho, já mu říkám, a to zjednoduší. Jo, z jeho ztráty my dostaneme break, gól, v závěru nás soupeř mohl potrestat třikrát do prázdné brány, to netrefili, takže ten zápas mohl být ukončený dřív. Jo, nám se povedlo ze štěstím srovnat 90. v nastaveném čase, takže bod samozřejmě bereme, ale musíme si asi některé věci vyříkat, co se stalo. Navíc máme opět zraněnýho Malchárka, zraněný Žižka, zraněný Sasin, který jsou hráči základní sestavy. A teď jsme to potřebovali trošičku uživit a mohl do hry nastoupit akorát mladý Fojcík z dorostu. Jo, takže jsme to dohrávali v podstatě. Kluci už nemohli, jo, ten závěr prostě nastal hodně síl.